Tak jestli na to přijde. Natáčíme. Možná, že by mohl taky šel, nevím. Už se natáčí. Takže mám pod tím tu Mojru. Už začíná být teplo. Je tam slyšet i zvuk. Co to je? Je tam slyšet i zvuk. Na mozníku je tam slyšet i zvuk. Martin, to máš. Tomáši, je tam slyšet i zvuk. Co? Jo? Může tam záleží na těstu, že jo, kolik se vezme. Filip má hlad. A Jirka se tve. Já nefotím, to je kamera. Jak se tve, Filip. Dobře, dobře. Ten párek. No. Ještě jich bude tak, A námořník je naše kuchařka. 7, ještě tady z toho tak 2, takže každý měl ještě jeden, i se mnou. Každý bude mít 3 nebo jak? Já nevím, kolik tady každý kdo měl. Já jsem měl jeden. Kdo už měl 3, ať jde ven. Jo, Jde domů. Já jsem měl jenom neměl. Já už nechci, měl jsem si jeden, ale... Ty pohrdáš mýma těma, jo. Jo, tak já si vezmu za tebe. No tak každý bude mít 2 nejdřív. Ne, ty už ne. Vyndávání. Ty máš lety se budou taky dělat? No tak mi ho nedělej. Dělej to. Jo, už se to Co ty fazuláky ty se dělat budou? No pici to neudělej. Ale ne, tak jsme mohli rozkrojit, ne? Ne, dělej to. Co mám dělat? Jako To je strašně málo. Ještě 29 minut můžu. Syr. Jsi měl už 2. Syr tady. Ještě 29 minut můžu. Radši ale ještě moc než tu, jen když je hladový, to Jo. budeš koukat. Já mohl někomu ještě jeden víc. Ne. Ty jsi měl 2, už chápeš? Počkej, až budou mít všichni 2, pak jak zbyde. Jo, a pak nic nezbyde, jak když nebude. No já spolehal se na to, že se dokážete podělit, no tak. Lampard. No. Ty spolehal na to, že každý bude mít vlastní oběd. Ne, tak Kdo jako... ještě neměl Hej, 2? měl jsem si vzít čínskou polivku. Kdo ještě neměl 2? Jak langoš je Já. docela dost, No tak tam jako nemáš každý jste jeden. to mohli, Jeden. no, nějak podělit. Že je langoš a langoš. Měl jsem si vzít Ale protože já co máš? Kdo neměl ještě 2? Já Potřebujeme langoš něco jiného. Ne na jeden, jo, nemůžu chodu Buď ty větší. Ukažte boty. Bene. Máš český slovíčko. No, kdybychom dělali ty velký, tak bychom já s Tomášem a vy byste koukali, vy byste tady Artur by zase neudělal s velký. museli zahoupat. To jak námořník vaří, no to je hezký. Tam spojím stejnu. Tak musím je vařit, jo? To je to Ale tu nám máš zdu a my se mi dostíš. Měli všichni 2. Filip, papa. Už měli všichni 2. Filipe, usměj se. Dobrý, tak už můžu. Tak To je natáčený. Já si vezmu tenhle. A tu máš i na suchu. Sázím na Aleše. Poslední langoš je můj, ale už to tam Budeme hrát soutěž o langoše. A můj je ten, co jsem si tam udělal. Tak můj je tenhle, jo. No, Ještě tam šahej, ty. Ten malý je můj, to je. tu velikosti každý bude mít. Tak tam dejte nějaký centimetr krát centimetr. Tady ještě. To je taková chuťovka, no. A máma mi říká, další půl roky neudělá. Proč? Já to budu natočit ven. K nám, my budeme dělat ten zbytek toho těsta. Když nechal doma No jako když Pojď lidi. to máš pro nás 2 jenom. Přemýšlej. Když to za první to náš běžně je 5 velkých. Za první to je úplně plný batok, a za druhý pro nás 2, tohle často úplně bohatě stačí. u nás 2, to bude 10. No jo, jí, a podívej To jak Ben musí být prostě natočený, to jak to. Bene. No, tam je natočený třeba můj prášek v tom. A teď natočíme ještě něco. Když to udělat tak, Pavle. Rupáků, Spiderman. Ten malý pořádně. Je pavouča. je to... Jo, ani tam nevidíš. Znáte tento pavouk? A je Lukáš, třeba dělá natáčí. Jo. Ty jsi slama, tak tam nebude žádný místo. A já můžu.